Vítejte u dnešního videa. Dnešní videjku se tady vlastně se Ziminkou a s Kikinkou. Ahoj! Ahoj! A dnešní videjku tady máme oddechovku pro Ziminku, protože... Ježiš, tady věc Petra. Protože ona tam byla vůbec nešla vidět, já se to nemůžu. No já jsem teďka taky neviděla. Já jsem tam pořád, protože... Já jsem to nedořekla. Protože Ziminka to prostě nezvládá, typu tam... Ona mi to posunulo, takže by to nezvládla teďka. Co to může vědět? No! To musíš skákat na místě prostě. A jo? A nebo chodit na místě. Prostě potřebujeme pro Ziminku takovou oddechovku a tohle je jediný, co nás napadlo. Najdeme si randu. Samozřejmě budeme se snažit natáčet hodně videí a vydávat to sosto. Různé. A ne, jako já, která vydávala sortky asi před měsícem. To budeme natáčet videa, abychom kdy porážíme Nelinku, protože ta vždycky vyhrává. No, já vždycky vyhrávám. To se nemá se do ní natáčet. Asi tak. Ne, to bude někdy. To bude pak prohry sami za sebou. Musíme, nevím to. Musíme si... Musíme vymyslet nějakou hru, kterou už hodně neviděla. Já viděla všechny. Dobrý. Tady holka spadla. A já myslím, že to byla ty. Ne, to bylo těsný. Dobrý, zelená. No, teda, kdo z vás vyhraje? Já. Je to napínavý. Já to vyhraju. Hnědá. Jsem nejlepší. Jako, mohl by si to dohrát, jako. To nebavím. Jane, kde je modrá? No. Kde byla modrá? No. Byla tam modrá. A... Já jsem byla úplně na druhé straně, ale... Už tam jsou. Já byla úplně na druhé straně. Tak to máš blbý. Nefér. To máš hodně blbý. A pokusíme se teda najít nějakou tu hru další a... Nebo dám nějaký... ještě odbetu. Nebo nějaký návrh na hru můžete napsat. No, to by se nám hodilo. Tohle je opravdu oddechový, to zvládnu. No, to se snad teda porožat, ale dá, no. Tak jako... No. Takový 50 na 50. Fakt, kdo nechce moc... To rukama ovládat a chce odpočívat a hrát, takže opravdu dobrá hra. A chce vyhrát. Na přemýšlení, si doprava nebo tam, hledat barvičku. Tak, to dáme za mod. Já bych chtěla ten kobercový. Jo, tam byl dobrý, dáme koberec. Dobře. Ok, já mám epic peta, teď jsem se ho zaplatila. Z postivých prachů. Ty brďo! Koberec! Já jsem pak na kobercu! Ale já nevím... Jo, dobrý. Počkat, co to nebyla ta barva? Já nemůžu skákat, to je na nic! Já jsem měla jinou zeladou. Hej, my tady máme hackera. To bylo strašně blbá barva teda, ale... My máme hackera. Ta tam nemohla vůbec být? Jakýho hackera? Podívej si do hry. Tak on tady prostě je na místě s tím kobercem. A protože se zívá, nespad. Se mu prostě seká. Oh. Ne, dobrý, to líbu. No, ho to odpojilo spíš. Dobrý, tak jsme asi jenom tři. Tři. OK. To nevadí. Já myslím, že to nebude hrát. Jo, dobrý, jsme jen dva. Už jsou jen dva, takže kdo to bude? Já. Určitě. Všichni jde úplně na druhé straně, ani mi to nepřejou. Ale to nevadí. To mě nezastaví. No. Takže? Takže já vyhraju. Že to byla poslední barva? Spadni teda. Spadni, prosím. Nechci. Má 24. levo, takže pokud ho porazím, tak to po něj bude jako celá ostuda. No jako jo, no, ale jako... Tak já to hraju taky. Můžete to už prohrát. Ne. To já se nevzdám. To nikdy neprohraju. Ne. Tak ten by byl taky nejlepší. Jo, má 24. levo. On má levo, vidíš na celém to levo, že? Já mám pátý. Já mám taky pátý. Ty máš čtvrtý. No vidíš! Jo! Jo, to spadlo! Party! Ty Aniela to porazila! Vyhrála! Já říkám, že jsem nejlepší! Ty brďo! Na ty prachy si koupím další peta teda. To budu muset pěkně trénovat! Zítra se uvidí! Ty prachy jsem si koupil. Co dáme za mod? Já nemám asi na rár. Já bych dala asi tu gigantik, to by bylo dobrý. Okej. Okay. Bude sranda. Budou tam si velký
Ježiš, to je nějaký velký. Počkat. Tak, jsme něco moc velcí, já vím, no. Počkej, tady. Nevadím. A jako, kdy to hrozně špatně vidí, když jsme tady prostě tak velký. Všichni mi zavazeli. Jako jo. No. No, no. Právě. To je ono. To je úplně na nic, když jsme takhle. Neky, proč sedíš? Já vás budu vyhlížet. Já nesedím. Sedíš, já ti tak vidím. Komu fadíš, mě nebo Nelly? Mně. Už můžeš jenom Nelly. Nelly. Tak vidíš. Kikinka konečně vyhraje, ne? Ale já už jsem tady u tebe. Kikinka spadla, no. Já jsem tady u tebe. Ajo. Tak tam řekni toto. Já nemůžu, já jsem neměla najít fialovou. Já jsem si neviděla. Barva no, slepsa. Nela, kolik jich tam má? To jsou zjedeva si teda. Já říkám ti furt barvo slepsa. Hele. Jste zastavila teďka jak socha. Kdo? No ty. Já jsem byla určitě na té barvě. Co mám dělat jinýho, když už na ní stojím? Tady je světla. My jsme jen stery. To teda bylo teďka tak? My jsme jen stery, no. No, fialová prokletá. Ne, ta holka měla spadnout. Bá, dobrý. Teda? No jsem na ní stále. Co tva stojíš? No tak to teď nedáš. No! A seš dole! Hej! Porazili tě! Buďte asi ticho, vy jste ani jednou nevyhráli. Ale, no. To nevadí. Čiže šmar, ty jsi byla daleko od té tvé zelené. Vím. A proč máte nějakou divnou? Co divno? No my máme divný barvy, no tak proto nemůžeme vyhrávat. Ne, jakože já vás vidím, že ležíte. Právě se. Jo, já vidím jenom to, že ležíš. Já vidím vás, obě dvě. Dáme hvězdičky. Jo, dáme hvězdičky. Tak teď! Tak, jdeme se pustit do hry. Teď nebo nikdy. Fialová. Tady nikdo propad. Mami. Tady nikdo propadl. To bylo zase jiná, ale to bylo skoro stejný. Tady nikdo propadl prostě mezi těma hvězdičkama. No jo, tam byly vlastně volná místa. My jsme tři jenom. Kde je? Jak si to všechny bylo teďka pohráli? Tady je. Tady byla. Ano, tam byla, já jsem byla skoro u ní. Já taky, ale to budu spolu. A i paní Nelinka prohrála. To se nedalo. Taková rychlovka. Takže uděláme to tak. Ty jsi byla nelíbil třetí, já byla druhá. Ne, já jsem byla druhá. Ne, já jsem byla. Co? Kdo tam byl vydržel nakonec? Já jsem byla blíž určitě, jak ty byl dřív. Ne, já jsem byla blíž. To byla rychlovka teda toto. Já bych si dala tohle gravity. Gravity, počkej, já jsem nebyla, toho. No to nevadí. To je jedno. Doufám, že to bude. Jo, bude to asi. Ukaž gravity. Jo, je to gravity, zkus. Takže pokud Zemínko umřeš, tak... Počkat, to nemůžu zvolat poplect. Moment, ty brďo. Ježišmarja. Máš vysoký zem, takže když kdyby se padal, tak můžeš zkosit. Ty ale dvě barvy. Já jsem... To už bylo skoro. Já jsem v té modrý byla fakt o kousek, jak jsem jako mohla vyhrát. Jsem byla fakt jako... Já taky. Skoro. Ale Nelly, tobě už budou bolet ruce. Takže vyhrajem. Ne, mě nebolí ruce nikdy. Jsem neomezený hráč Robloxu. Závislák? Neomezený prej. Neomezený hráč Robloxu. Spadni. Ne, ty spadni. No dívej, to by dávají lehký barvy než mě, takovou tyrky sobě, teda tu, ale všichni máme takovou si zelenou. Máme stejný, ale oni vždycky začínají s špatnými barvama. No jako ano. Tady jsou ode mě strašně daleko. No, asi tak. Jak mě lepo začít. Ahoj. Ty jo, jsem mám. Ano, to je jako se zkosíš a nikdo tě nevidí, jako v tom, prostě jak má skameru takhle, tak prostě to je jako... Nela tam furt skáče. Ano. Já taky. Kikinka taky. Je tam poslední, Někdo je dole. Já ne, v pohodě. Kikinka furt... Žije. Žije, aj Nelinka. Kde je světlo? Ty jo. My jsme... Spadli všichni. To nedalo. Jo, všichni. Všichni naraz. To nedalo. To bylo prostě...
Tam nebyla žádná. Byla, já jsem byla u jedné. Tak nikdo nevyhrál s takovou. Já byla taky trochu jako u ní. Já jsem jednu viděla tu barvu. Tak nikdo nevyhrál. Já Mariluzku jsem ji viděla. Nikdo, bohužel. No. Tak poslední hru. Poslední, mě to vadí. Teď si nadechnu. A kde pokonečně výherce, co dáme? Dáme klasik. Klasik, to je dobrý. No, okay. To bude ono, teď mě zkoušíte různý tyto. Tak. Asi tak. Tak. Ok, klasika. Toto je plně jednoduchý. Počkej. To je jednoduchý. Tak nic teda. Tak, kdo teda teďka vyhraje? Tak nás, tak nás pozoruj. Tak nám fandím. Komu budeš fandit? No, Nela už jednou vyhrála. No. My už jsme jenom stereo. Ty jsi tam slavila, ty jsi vyhrála úplně ze všema. Já chci druhou výhru. Už jsme jenom tři. Ano. To byla teda zase jakási bleskovka, to jsme tvrdili, že to je bodechovka. Tak můžeme dát ještě jedno. To je rychovka, ta hra je na 2 sekund. Tak si dáme zemi láva, to taky. Kdo z koho? Já. Moment, teďka. Ne, ne. My jsme tady Kiki jen dvě. My. Ano. No. No tak to bude sranda. To je souboj. No. Opravdu. Souboj. Jedna ve jedna. Modrá. Jedna ve jedna. Teď to bylo z obě dvě. No. Kiki jedna ve jedna. Já vím, no. Ano. Ale to si po mně musím z opisy, když jsme spolu, takže to je blbý. No, ale jako říkám... Černá! Ne, teď mám modrá. Já vím! Tyjo, to jsou černá! Já vím, no, ale jsem jí dočala. Já chci ještě jednu hru, prosím. To jste spadli v opisecké vzora. Jo. Ale to já jsem byla blíž, podle mě. Takže já tak ale to chce ještě jednou. Jo. Ano. Protože teď nevyhrál nikdo. Teď si dám pomstu. Tak Nela teďka nevyhrála, a teda takovej souboj. No já vím. Jedna ve jedna, ale... Černá to pokazila. Ano. Já bych si dala, já si ten glavity. Teda glavity. Budu asi koulísky. Ty brďo, co to po mně chcete? Ježiši Maria! Ale pozor, až do ní nepropadnes. Počkej. Ty se strašně blbě. Ty brďo, pojď sem. No. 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 Jako... Co to bylo ještě, jako... Ale vy si se mi děláte srandu. Já chtěla, jako, ale první mi hodíte jako bramboru, teď mi tam hodíte balóny. Dali jsme ti první easy obě, tak jako nemám. No a to, že jakési hvězdy, ty byly taky na infarkt. Nebyly, to byl v pohodě. Jako se na to podívej, nejdu tam. Nechci... Já to vidím. Kiki, musíš vydržet a dáme si jedna ve jedna. Já vím, no. Ne! Tyjo! No. Už jsem tady jenom já a nikdo. Nela prohrál. Tak to je dneska 10. července a Nelly nejsmutnější den! Já jsem jednou vyhrála! Já jsem vyhrála! Kika! Ne, to si musíme dát ještě jednu hru. Ty brďo! No to zapomeň, že budeš první. Já jsem vyhrála. Kika vyhrála! Ty ale, Nelly, ona vyhrála na těžkých... balóny. Musíme si dát ještě jednu. Já nevyhrála. Ne, ale hlavně nedáme ty balóny. Musíme si dát ještě jednu. Takže vyber, co chceš. Já bych dala to první. Mně se líbilo. To v tom autě, nebo co to bylo? Vozíku? Mně se tam nelíbilo, to se nemohla skákat. No právě, to jsem zvládla. To je oddechovka. No, to je díbej, rovnou to zastavilo na barvy, na které jsem. No, tomu říkám oddech. Ty oni spadli taky po prvním kole. Nubové. Počkat, jaká je to barva? Mám problémy s barvama. Ježišmarja, to je tady tato barva! Já jsem to dokázala. Dobrý. Ty brdio. Já jsem nedělala, ale máte to na pozor, ohni. Jo. Ohni. Všichni uhněte. No říkám teda, odechom, já si musím prostě sednout normálně do vozíčku. Všichni uhněte, Zimínka prochází. Dívej, já jsem tady první. Ne, já. Tak teďka kdo z koho? Ježišmarja, já mám problémy s barvama. Počkej, to bude ono. Jo. Oh! Jo, to bude tady tato. Jo. Ty brďo! Měla by to být. Kikinka je tady furt! Já vím. Já na ní jsem už. Jsem se ani nemusela hýbat. No to je napínavý! Je na to nějak moc? Počkat, také oddechovka pro blbce. No. Pro nás přímo vyrobeno. Ježíš, jako to je. Ona mi tady už zavazí! Ona...
Ale ona mi tam zapasila. Pro mě to není, já nejsem blbec. Tak je so boys, na pouky kinky. Ale, s Nelinkou. Ale my nejsme sami, takže to není moc dobrý. Ale jako jo. Tak tam všechny vyhodíte. Já se nebudu to podívat. Jím se nějak nechce dolů. No. Je na tady pět? Já se... Na to neříkejte, že spadli všichni! Jo. To budeme natáčet zhruba. Tak mi zase hoďte na křeslo. Jedeme ještě jednou. V závěru nakonec vyhraju já. Tak jo, tak poslední. Poslední Petra. Poslední. Na pocití všeho dobrého. No, takže teď vyhrávám já. No dobrá. Tak tady, dáme klasiku. Ježišu, nevám tam klasiku zase. Máte pravdu, už mě bojí ruce. Tak tam nic lepšího nebylo, to byly potom musím říct. A tak to je bodychovka na ruce nebo na nohy? Máme teďka... Ježišmarja, teď já ležím nebo co to dělám? Někdy bylo něco jiného, no. Ty prdo! Hele, vy jste tohle na mě zase vymysleli. Ale my ne, fakt ne, fakt ne. Já jsem chtěla klasiku. My taky. To je klasika. Ne, oni špatně volili, oni volili něco jiného. Ono vyhraje ta hra, která má nejvíc hlasů. A jo. No a ta bože nevyhrála. Ty prdo, ta mě pět zničilo. Ale tady jsou tři zelený, jako, takže jako... Ta mě pět zničilo. Já? Jo. Ne. O, to je smutný. Ale jako vlastně tady jsou tři zelený, jako. To je úplně takový... Tak, jak to vypadá? Na hlavu. Už nás tady asi jenom šest. Já nevím, jestli to nechce posítat. Jo, jsem. Jo, teďka jeden, dva vypadly. Nebo jeden? Ne, já se tam drží, jo. Teda, co to... No, jako já nevím, jestli ta poličku jsem, nebo jestli jsem... O! To byla bílá, ne? Ne, byla sedá. Aha, já, že byla bílá. Měla stále! Stále žije. Byla sedány. A já žiju bílá, tak jdu na bílou, aha. A já prostě... Já si říkala, že to stojí, jako seděl. Ale já jsem to tam nechtěla říkat, víš ty co? Kikinka je pryč? Jo, já myslím, že je bílá a ona prostě... Mně se zdálo, že ti nevidím. Jo. Teda, tak je ta podpůrka Nela zase vyhrává. Ano, no, jako já no, to je na další hru. Ne. Jako tak to ne teda. Ona si tam dá klasiku. Jsme stary. Ne stary zatím. Prosím vás, někdo umřete. Jako počkej, to bys tím pádem teďka budeš slabý, že vyhráváš? Ano. Tome, to je tvůj druhý titul. Ano. A Kikinka má první. Jo. Ano. A já budu mít třetí, to bude ono. Třetí. Jo. Ty nemáš tam nevíš. Já jsem spadla. To je prdio, tak je to stále jedna jedna. Ne, počkej. Jo, jedna jedna. Jedna jedna? Tak tady je můj koncert. Jo. Tak to je nějak moc dlouhý. Tak, zvládnete to, jedna jedna. Ne, ale já si hru fakt ne. Tak dáme příští odvetu. Takže bude příště odbeta, tak je to jedna, jedna, no, tak já mám nulu. A to nevadí? Ale to jedno kolo, to na tom vozíku, to bylo skoro. No, já vím, no. Takže? Na příště se uvidí. Ano, uvidí se. U dalšího videa. Takže my se loučíme tady s Kikinkou, s Nelinkou. Ahoj. Ahoj.